Anas, I'm dying! Anas! I'll pay 10 years after. Who's that guy? They look at the daddy. Takže to omezené na osobní svobodě jste zadržen na základě předchozího soudu státního zástupce. Je vám to jasný? Budete eskortováni do Prahy, během eskorty, budete držovat příkazy policie. Jasný, budete mlčet. V žádném případě budete mlčet. Jasný, odpovídat jenom na vyzvání. Sedneme si.